Brožíkův sál staroměstské radnice zaplnili uniformovaní členové hasičského sboru hlavního města Prahy. Z rukou ředitele a náměstka primátora hlavního města si totiž převzali ocenění za věrnost. Rezortní medaile za vzornou 10letou a 20letou službu. Není to automatické, je to 10 let velmi dobré služby, nestačí si to jenom odsedět, nebo 20 let. A není tam podmínka, že hned v tom 10. roce můžete nebo musíte být oceněn, to není nároková medaile. Ten člověk musí být opravdu svými nadřízenými velice dobře hodnocen. Oceněno bylo na 40 členů sboru. Letos ku příležitosti 165 let existence sboru bylo navíc oceněno 5 vybraných členů, kteří se významně zasadili o fungování sboru. Ti si odnesli speciální limitované pamětní medaile, které nezíská jen tak někdo. Byly předány lidem, kteří se zasloužili velkou měrou o něco nového. A teď jsme letos měli takový velmi úspěšný rok. Koupili jsme 10 nových hasičských aut a někteří z těch kolegů, kteří na tom velmi intenzivně pracovali, tak byli dnes oceněni. Myslím si, že každý z nich osobně se zaslouží velký dík Pražanům, protože v dnešní době víme, jaké máme tabulkové platy a určitě jsou to lidé, kteří by se uplatnili i v jiné sféře, než je hasičský sbor, a protože u hasičů vydrželi tak dlouho a ty zkušenosti dále předávají, tak za to můj osobní dík všech Pražanů. Dalším oceněním za věrné služby jsou pak medaile za více než 30 let u sboru. Ty si přebírají členové v rámci celé republiky, a to z rukou generálního ředitele Hasičského sboru České republiky. Jan Varga, Televize Praha.